Takže já vás vítám zase u dalšího vlogu o ničem a dneska teda jedu k ty kadeřnici, takže uvidím, co se jí na té hlavě podaří. Já jsem se teďka jenom stáhla takhle, protože se budu malovat. A... Tak, já jsem ještě taková rozespala, teď jsem stávala. Je 7:45. Já jsem zvykla vstávat trošku díl teďka, no, ono se na to rychle zvyká. A včera jsem musela pro změnu stávat ještě v... o 6:30, což se mi fakt moc nechtělo. Že jsem musela jít na pracák. Tady mám nějaký blabučin. No já se teďka teda musím namalovat, protože takhle jako fakt nepůjdu. No to fakt ne. Tak už jsem namalovaná, mnohem lepší. Takže dneska jsem jenom vzala takový. Já mám ráda tady takový ty šedočerný kouřovky, je takový lehký jenom. Čekaj, kde mám pětí. Do mě žížu. Třebíčská zonka. No dneska mám ty vlastně takový, no jasně, už si mám trošku totiž umejt, takže už to je takový hodně mastnější, takový... No. Ale vyšlo mi to dobře, jak ty kadeřnici ty to nějak jako otevří. Nevidíš? Já se rozpoužím. Ještě voním od malinový zonky. A bude stačit. To tolik zase jako nevypiju. Mám možná kapánek. Jako, mohla jako trošku přidat. Jsem tam objednána na 9:00, což to bude trvat tak možná půl hodiny s mojí rychlostí. Nevím jistě. Beru si tady tu moji oblíbenou tašku. Ježiš, to asi je fakt. Je, dobrý, svítí sluníčko. Doklady. No, je důležité. Penízky taky. Všecko důležité asi mám. Dejme tomu. Tak tady mám bordel. Jako, jako hezký bordel. Pesníky, že se... Se mi to válí. Jo, takže to. No, my si vezmu tady asi dva balerinky. To tak vypadá. Tady ty černý. Ještě jsem zelená jak šrek. Ještě bundu chcu. Teďka bude asi ještě chladno. A ještě jsem chtěla brýle. Třeba tyhle. Juhu. Pardon, já nemůžu do trochu dál, mě by spadla to vinda. Tak to si tam sim. Tak. Jo, mohla bych trošku jako pohnout, no. Tak nějaká pomalá dneska. Jak nám krásně svítí. Jo, mobil, taky potřebuju. Tady no, potřebuju. Bez mobilu ani ráno. Takže mobil a jdeme. Tak jako už umím zaparkovat, tak jo. Tak to jako vyjedeme. Je tak trošku méně prosto úru. Tak jo. Nebude držet. Pf, haha. Pro vtipálky. Tady je fakt úplně hodně vidět. To není dělaný prostě na natáčení, takže já jdu a pak se vám ozvu, až tam teda budu, protože tohle asi jako nepůjde. To prostě fakt jako nepůjde. Teď se odsud nějak jako vyhrabat. A jdem. Čau. Takže jsem teda v pořádku dojela, byla to teda hrozná cesta, furt tam někdo přede mnou jel. A navíc tady je taková debilní silnice, oni ji zúžili a ještě tam nedali prostředku pruh, takže já se tam nedokážu udržet, to je úplně strašný. Strašně blbě se mi potom jde, ještě jak je to nový, tak se to celý leskne. Přežila jsem to ale, takže jsem tady a jdu teda ke kadeřnici a pak se tam teda ozvu. A s tvou hlavou, tohle teda je před. Tadá, tak už jsem od kadeřnice a takhle to teda vypadá teďka po zákroku.
Strašně se mi to líbí, ta barva, taková krásná hnědá, přesně takovou jsem si představovala, hodí se mi to koneček obočí, já nevím, že mi to mám vždycky jaký splásnutý od té kadeřnice, nevím, to pak budu muset vyfokat sama, jak budu potřebovat, ale to, ta barva se mi strašně líbí, k obočí se to hodí a jenom jsem si nechala takhle zkrátit konečky, zastřihnout, tyjo, jsem fakt nadšená, tak doufám, že se to líbí třeba i vám, no a já teďka jedu teda domů, snad dojedu. Pořádku, pač tady měří policajti, ale i když já jezdím jak posraná, takže to nehrozí, že by mě za rychlou, jakože za rychlost vzali, to fakt ne, možná za pomalou. Ne, pardon, prostě normálně. Tak jo, pokud se nikdy nezabiju, tak se vám zase ozvu, až dojedu domů. Jupí, dojela jsem, zaparkovala jsem, snad jsem nic nepřejela tady, tam se parkuje dost blbě. Poberu si věcičky, že jich mám teda nějak moc. Protože jsem parkovala, teď já jedu pak ještě pryč, jsem debil. Tak jsem si zkoušela zaparkovat, no. Proč? Vážně proč? Já jsem to úplně zapomněla, jsem debil, fakt. Já jsem se tady srala takovou dobu s tím parkováním. Jo, no. Tak pak půjdu znova. No. Jo, no. Stane se. Jo. Tak jo, teď se tady moc vysouká do ten malého místečka, malý místečko. Ježišmarja, kam jsem to až natlačila, nebo šupili. Takže velmi málo místa tu je. Tak, Ježišmarja. No, trošku jsem tu... Dobrý. Pustíme berniska. Zelení. To je radosti, když se člověk pustí. Což jsem vůbec jako nemusela ho ani zavírat, protože jsem fakt debil. Tak. Já jsem zaparkovala. Ale zbytečně. Ale co? Aspoň jsem si to zase naskoušela. Matýšek, neliš můj zadeček. Tak to vypadá na světle, jako fakt se mi to líbí, haha. Tak jo, jde se domů. Není jeho. Jo. Tak. To je fakt zbytečný. Takže takhle musím jít pryč. Doma. Tak jsem zase tu. A já jsem ještě, je půl dvanáct, já jsem ještě nejedla dneska. Nějak, já prostě když někam jedu, tak nejím. Takže nějak. Proto jsem teda ještě hladem a já si dám prvně teda stahovat Underdome, protože to je úplně boží. A kdo taky žerete tenhle seriál? Underdome prostě je úplně skvělý seriál. A půjdu si udělat teda jídlo. Ale asi jenom jako takový snídaňový. Si dám malé toustíky. A ježiš, jak se to jmenuje? Čaj. Abych se teda najedla. No a tohle byl teda asi jenom takový krátký vlog, já už dneska vlogovat nebudu, protože pak jedu za Tomem, budem hledat kešky a nechci se mi sebou tahat foťák, takže tímto se s vámi teda dneska loučím a doufám, že se vám moje vlasy líbí, já vám to ještě ukážu, když to je takhle na světle, to strašně líbí úplně, v tomhle už se cítím prostě jako já a ne, ta blondeta prostě se nelíbila na mě a v tomhle jsem zase taková výraznější, nejsem taková vyblitá. A úplně to žeru. Takže jo, mějte se krásně zase příště. Ahoj!